Tak, děti, už se těšíte? Dneska máme první nocleh ve školce. Těšíte se? Jo, to bude legrace. Ha, kdyby tak jenom tušili, co jsem si na ně nachystal. Juliane, proč nic neříkáš? Ty nemáš radost? Jo, jo, těším se, to je jasný, to bude úplně skvělý. Těším se na ten nocleh. Na to se budeme všichni pamatovat. Tak, všichni jděte do tělocvičny a rozložte si spacáky. Chtěla bys si spát vedle mě? Doufám, že nechrápeš. Jo, já už se těším. A teď víš, že spíme i po obědě a že nechrápu. A co udělám s tebou? Co? No, doufám, že jsi si nic nenaplánoval. Jako třeba někoho strašit nebo tak. Co? Co si o mě myslíš? Nic takového bych nikdy neudělal. Co si to vůbec o mě myslíš? Na našem prvním noclechu? No, dobře. Jenom, aby si na to nezapomněl a aby si byl hodný. No, nic takového bych neudělal, tak no to nemusím zapomínat. Musím být opravdu opatrný. Možná tuší, co mám v plánu, ale opatrně. No, jak to tady celé rozestavíme? Takhle vedle sebe? Počkejte, počkejte, já už jdu. Ha! A všechny matračky jsou moje. To je teda pohodlíčko. Na těch matračkách budu spát. Au! No se nediv, když děláš takový blbosti. Tak bylo jasný, že spadneš. To je jasný. Blbosti? To byla jenom legrace, ale vy jste všichni nuďáci. Juliane, co se tady děje? No, já jsem nic nedělal. Chtěl jsem tady jenom rozložit ty matrace. Já jsem nic neudělal. Nedělám nic, co se nemá. No, tak teď to tady máme rozestavěný. Musím teda počkat, až všichni usnou. Ty se budou pěkně bát. Chceš spát vedle nás, Juliane? Musíš přece spát s náma, u tvojich nejlepších kamarádů. Pojď. Já ještě nevím, mezi váma, ale vy určitě budete chrápat. Ne, radši ne. No tak chceš spát vedle paní učitelky? Ne, to ne. Ty nechceš spát vedle mě, Juliane? No, to v žádném případě. Tak, jste spokojený? Budu spát teda vedle vás. Jo, já myslím, že to je dobrý. Oh, já už jsem úplně unavená. No, já myslím, že už bychom měli spát, ne? No, tak všichni, dobrou noc. Tak, já myslím, že už všichni usínají. Asi už všichni spí. Mio, Sáro, já musím na záchod, jo? Já za chviličku zase přijdu. Oh, proč nás budíš? Počkejte, až se vrátím ze záchoda. Jestli se nevrátím, tak se musíte podívat, kde jsem. Ha. A teď tady chvilku počkám a za chvilku někdo přijde. Půl hodiny později. Oh, kde jsou? Mia a Sára vůbec nejdou. Já jsem je tu chtěl vyděsit. Kde vůbec jsou? Oh, já jsem zase ustula. Už se vrátil Julian. Ne, já myslím, že tady není. Asi se nevrátil. To není možný. Oni usnuli a vůbec mě nehledají. Co udělám? Tady nakopnu ten kopačák a určitě se probudí a budu mě hledat. Tak, aua, co to bylo? Takhle v noci to byl určitě Julian. Juliane, kde jsi? Pojď ven. Konečně, už jsou vzhůru a teď přijdou. Tak, já se schovám tady. Ten je tak otravný, my jsme prostě chtěli spát. Ty nás nenechá vůbec na pokoji celou noc. Juliane, kde jsi? Vylez. Tady jsou. Tak, jedna, dva, tři. Juliane, ty jsi úplně pitomej. To byla sranda. Půjdeme zpátky do postele. Já jsem tak unavená, ale já myslím, že nás Julian bude akorát otravovat a nechá nás na pokoji. A já se teď schovám tady do toho bazénku smíčky a tam mě neuvidí
a tam budu moct pěkně vyskočit. Tak, rychle se tady zahrabu a tady už jdou. Už jdou? No, já teda počkám. Ale tady ještě byli, tak kde jsou teď? Kde je paní učitelka? Kam si šla lehnout? A Juliane, přestaň s tím, to vůbec není vtipný. Ty se tak báli. To jsou teda poseroutkové. Oh, já jsem tak unavená, já chci jít radši domů. Tady se vůbec nevyspíme. Kde jsou teď? A tamhle dole. Tak, teď na ní můžu hodit ten míč, to se určitě vyděsí. Tak, možná bych si mohla najít takovouhle práci, až budu velký. Profesionální strašič nebo tak. To by bylo úplně super. Au, moje hlava. Au. A to určitě budeš mít bouly. Juliane, vylez. Tohle je opravdu pitomý. To bylo srandovní. A ne, ona bulí. Ale jak se někdo může takhle vyděsit? To jsou opravdu takový poseroutkové. Juliane Dvořáku, co tady děláš? Odkud jsi vylezla? Já jsem se tak strašně lek. Nelek jsem se, vůbec jsem se nelek. Co tady děláš, Juliane? Proč nejsi tohle u ostatních? Jo, tady nic nedělám. Vždyť je půlnoc. Já jsem slyšela nějaký zvuky ze zhora. Myslím, že tam je Julian nahoře. Tak, Juliane, dolů a do postele. Jo, já už jdu. Huh? To bylo srandovní. Mia a Sára se tak báli, úplně se vyděsili. Huh? A co jim vyvedu teď? No, do postele se teda nevrátím, ale tady je docela tma, musím dát pozor. Au! Odkud jste se vzali? To přece nemuselo být. To je úplně pitomý, to vůbec nebylo vtipný. Jakože kdybych se polekal nebo něco. Ha, teď se ta karta teda obrátila. Pěkně jsme tě dostali a vyděsili. To teda ne.